Teda, já ti musím něco říct, jo? Povídala. Na dnešní díl Indiana se pak těším, je protože to. Poprvé nebude živě. Myslíš, že to zvládneš? Já myslím, že to zvládneš, zvládneš to ty. No, já jsem si jistý, že to zvládne, už jsem pár neživých věcí dělal. Třeba, když si vzpomeneš, jak jsem dělal tu klávesnici a tam tu webku, tak to bylo taky neživě a úplně paráda. Jo, úplně paráda, tak jo, tak uvidíme. Jenom základní problém, protože já už jak v tom mám ten skill, tak vím, že je potřeba vypadat dobře. Ty vrásky, a takhle by to nešlo. Já na to mám samozřejmě tým specialistů, respektive Pájo. Pájo, udělej si něco. Tak to jak tady s tím? To nepůjde. Dobře. Za jak dlouho začínáme? Tak hvězdy, jak jste na tom? Já jsem připravený. Počkej, světla. Jelu, výborný, takže světla prosím. No teda, toto trvá. Tak? Tak, jste připravený hvězdy? Jo. Jo? Jdem na to. Takže jo. Je to na vás. 3, 2, 1. Vystíháme! Vážení diváci, máme tady dneska dost speciální atmosféru. Tohle to není normální díl Indiana. Ne, právě teď jsme před klubem Cross, kde se odehrává ta lunch party nebo pre-lunch party. Nový onlineový hry, která se jmenuje Korábia. A je z českých luhů a hájů. Opravdu, doporučuji. A má celosvětové ambice. Ale to není to nejzajímavější, co tady máme. Nejzajímavější je atmosféra. Ano, a taky různě pochybné postavy, které se mezi vámi procházejí a celkově, jak to tady funguje, no prostě uvidíte dneska sami. Takže snad se dožijeme konce vysílání. Tak. Chcete si s námi dát rozhovor? Driver San Francisco, majitel Magic Heroes 6 nebo Clash of Heroes. Všechny tyto hry mají v jednoho společného vydavatele, Ubisoft. Právě se nacházíme před krčmou rytíře, která je v Hradci Králové a probíhá tady lunch party Heroes 6. Na tuto akci se ovšem nemůže dostat každý, avšak vy díky Indianovi se na tuto akci můžete podívat. Peggy 18. Musím ti říct, že se na dnešek opravdu těším. Proč? Tak vidět přímo, jak se tvoří hry nebo ty přednášky o tom, to je sen každého vývojáře. My jsme tak trochu vývojáři, znáš Pekina, tak? Ale to sice hory, tohle je knihovna, kdo chodí s radostí do knihovny? Počítačový generace. Jdeme docela dlouho, jak je dlouhá? 263 metrů. 263 metrů? Proč staví tak velký knihovny? Já jsem to nepochopila, ty patra. Ale tady to vypadá, že to bude. Game Developer Session. Samo něco o Pekinovi? Nevím. Mají těžký dveře teda. Wow, tak tady to vypadá hezky, takový skleněný. Už to nabídá atmosféru. Hele, pojď. Wow. Páni. Tady to je. Fakt úžasný. Tak jdem. Vítejte mi diváci u 1350. dílu Indiana. Dneska vás bude provázet Jedi Bílák. A praděda Gilu. Ano, já jsem ale zapomněl, co máme teďko říct. Ale ty máš přeci uvést novinky, jako to děláme posledních 90 let. Novinky, no začínají mě bolet všechny obvody na pravé straně. To není ta novinka, co chtěli všichni slyšet. Aha,
taky mě trochu bolí hlava. Já myslím, že to je náš poslední díl Indiana. Takže dobrou noc, děti. Sakra, nestíháme, do háje, kde je Gelu? Jedu na koni. Jde si do háje? Už se řídím. Konečně. Vítáme vás u dalšího dílu pořadu Indian. Dnes jsem si sebou přivedl speciálního hosta. Jakého hosta? Na ničem takovým jsme se nedohodli. Sakra. In their tongue is Dovahkiin. Dragonborn. Příště se uvidíme tedy až 21. prosince. Nezapomeňte na to, mějte se hezky a zatím ahoj. Ahoj. Je podcast, to jsem úplně... Ježišmarja! Hrajte, ahoj. Čau. Hele, já jsem se naučil jednu takovou super hru. Podívej. Dívej se mi do očí, koule se ti zatočí. Dobrý, taky máme jednu docela dobrou. Povídej. Dívej se mi do očí, dost soustředěně a hypnotizovaně. Facka! Pane bože. Tak se to. No ale.